vítězném utkání se Sigmou Olomouc, vyhráli jste 1-0, jak to rozhodnotil? Tak věděli jsme, že to bude těžký zápas. Sigma vlastně budovala akorát první zápas v Ostravě. Chtěli jsme se na to připravit, chtěli jsme na ně vlítnout od začátku a presovat je. Duel to byl takový těžký, hodně o soubojích, o odražených balónech. Pomohla nám vlastně vyloučení, kdy se vlastně soupeř dostal do 10. V druhém poločase jsme to dokázali zužitkovat. Chtěli jsme trošku uklidnit tu hru, hrát víc na balónu. To se nějakou dobu povedlo. Dali jsme góla a potom ke konci už jsme to dohrávali trošku, myslím, až trošku zbytečně vzadu, ale zvládli jsme to a jsme za to rádi. Říkáš, že ta červená věda vám pomohla, ale nebyla zároveň trošku zrádná, protože potom na konci zápasu byla s Olomouc docela zabrala, měla tam nějaký šance. Vždycky to je zrádný, když se hraje proti 10, protože se to může vyvrbit na obě strany, může to pomoct tomu týmu, který je vyloučený, nebo naopak, když umí člověk hrát do 10, tak to může pomoct tomu kombinačnímu týmu. My jsme měli štěstí, že se nám podařilo střelit rychlý góla a dokázali jsme vlastně ten stav udržet až do konce. Přesně tak, v zápase vlastně padl jediný gól, první ligový gól Petra Kodeře, po 84. zápase, tak nedělali jste si z něj trošku srandu? Ne, už jsme to aj přáli, protože po tak dlouhé době střelit góla, tak si to taky konečně zaslouží. Jak si celou situaci viděl před mnoha? Tam vlastně Vlčák to zasekával a dával pod sebe balón na malé vápno. Kluci naměřovali, já jsem právě u toho byl, kluci naměřovali, je to pustě, jak jsem to pouštěl a na zadní byli dva, myslím, že tam byl Kody a Filda Kubala, Kody to krásně trefil, takže jsme rádi, že to tam padlo. Vlastně jsme navázali na to vítězství z Džolíčku, jak důležitý vítězství to teďka je před tou náročnou částí sezóny, kdy nás vlastně ještě v kafejnu čekají další dva zápasy. Je to velice důležité, jako spolupluha pro nás psychická. Máme teďka 9 bodů a budeme se chtít soustředit samozřejmě na další zápas, ale psychicky nám to pomůže. Jak se chytí ten středší zápas, poprvé přijedete doma nebo jsou vlastně jako hosté v sezóně? Je to takový specifický utkání, takže uvidíme, jak se na to připravíme. Máme vlastně 2 dny, Mladá Boleslav má o jeden den navíc. Budeme se snažit předvést dobrý výkon a samozřejmě v domácím nebo hostujícím prostředí vyhrát. Díky. Díky.